tohle je normální zombík. A tohle je zmutovaný zombík. Yo, Waze, už to na mě útočí. Musíme zdrhat, pane bože. Mě ubral půlku životů jedním hitem. Upá brutálně silně, takže já si tady vezmu ani to nebo brát, kašlu na to, pane bože, zdrhám. A společně s nimi tady dalších 7 zmutovaných mobů, který všechny musím dneska porazit, abych dohrál Minecraft. Dokážu to, to zjistíme, dejte like. A teďka tady musím těžit už nějaký dřevo. On jde za mnou, pane bože, on povolal další zombíky na pomoc. A sakra, se mě zabije. Ty foko, on uhodil do země. Ale tady je vesnice, já zdrhnu sem, tady mě nenajde. Dobrý, už asi stojí. Dobrý, myslím, že jsme úspěšně utekli. Takže teďka uděláme si tady dřevěný krumpáč, nice. Vytěžíme tady nějaký kámen, tak na toho zombíka budu potřebovat hodně dobrý věci, takže než na něj půjdu, tak se musím tady pořádně vyzbrojit. To je jako 8 kamene, nice. Uděláme si tady to a tady to, nice. Ukradneme vesničanům zásoby na zimu, mají smůlu. Výborně, 51 chleba. Zombík tam pořád stojí, ok, nevidím mě, už jsem od něj moc daleko. Vezmu si jednu postel určitě. Tady tu pec si vezmu s dovolením. Ok, a tady. Proč jsou tady 3 vesničani v jedné díře? Co tam dělají hoši? A tady. Tady máme něco speciálního už, koukám. Něco, co mě pomůže podezit ty zmutovaný moby. Nějaký speciální chest plate. To vypadá docela dobře. A dá mě to speed? Ok, to je dobrý. Teď by to chtělo najít nějakou dobrou jeskyni a trošku železa si natěžit. Tady máme něco pěkného, nice železo. Výborně, mám 21 železa, to by mohlo stačit. Boom, crafting table, pec sem dáme, nice. A všechno tam hodíme. A víte co, udělám ještě jednu normální pec. Do ní ještě hodím takhle trošku železa. Nice, už to máme nějaký železo, takže si uděláme zbytek armoru, což jsou přesně tady ty 3 věci. Krása, teď si uděláme meč, ten bude hodně potřeba. Máme 3 železa, což není ideální, ale uděláme si teda štít, tak, nice. Myslím, že máme teda docela dobrý věci, už máme teda celou výbavu, že myslím, že je čas se podívat na toho zombíka. A zrovna zapadá slunce, což nám vůbec nevadí, protože máme postel, že jo? Dobrou noc. A tamhle už je ten zombík. Ok, víte co, já na něj ještě nepůjdu. Ještě budem potřebovat jednu věc. Sejmem tady Iron Golema, pojď sem, šéfe. Zbohem, krása. Boom, velík a do něj naberem vodu, boom. Tak a tamhle už vidím zombíka, pochodu je tam. Jdem na něj, ty vogu, já si vezmu štít do ruky. Ok, nemám luk, což je trošku blbý, ale to nevadí, hele. Pojď sem, yo Waze, ty vogu, dává docela damage. Teďka křičí, teďka by ho mohl hajtovat, pojď sem. Ty vogo, co to bylo? Pane bože, on mě úplně vyhodil do vzduchu, ještě mám ten blík vody. Už jde na mě, už jde na mě. Ale ne, já bych potřeboval luk. Yo Waze. Neměl jsem zabít toho Iron Golema, ty bych ho docela ocenil. Dobrý, vyblokoval jsem to štítem, pojď sem. Ježišmarja, on mě hitnul ještě ve vzduchu. Ok, musím zdrhat. Dohýlovat se a zdrhat. A jak je velký, tak je trošku pomalejší. Vedle. Tak a pojď sem, chcípáku. Ty foko, už dává velký damage, ale. Dobrý, musím ho hitnout a vyblokovat to štítem. To bude moje strategie. Vedle, vedle. Dobrý, ty foko, teď ho docela dávám. Ole, ne, to jsem nestihl vyblokovat. Docela už dostává, ale ten musí mít hrozně moc životů. Dobrý. On chcípnul, leží na zemi, no tak, zmiz, hej, what the f, co to je? On vstal a dal mě hunger, to je chcípák. On spadnul do vody, nice. Ty vogo, už si na mě věřil docela. Ale ne, ty vogo, on mě nesmí hitnout v tom vzduchu, to je nejhorší útok, který on dělá. Pojď sem, chcípáku. Ok, dobrý, ty vogo, to je hrozně těsný. On zase leží, myslím, že tady to ještě není naposledy, co on leží, ne, není. Jo, Waze, on je vždycky lepší a lepší, když vstane. Ty vogo, zatím to přežije, on už se s ním naučil bojovat, hele. Musíme takticky a vždycky blokovat štítem. O, leží zase, už by mohl chcípnout, ne, to je po třetí, co leží. Chcípni už. Ale ne, on se ještě postavil. Já jsem mrtvej, ne, nejsem, dobrý. Teď mám hunger, už zase. Ok, musíme zdrhat, dohýlovat se, ty vogo. Kolikrát ještě on vstane? Můj štít, do prčic. Musím si udělat nový štít, bum, mám ho. What the f, co to bylo? On povolal zombíky. Teďka můžu nahitovat, ale. On chcípnul! Konečně, co to z něj vypadlo? Hulk Hammer. 9 attack damage. Nice. Výborně. To jsme pěkně porazili. Ještě dalších 7 mutantů, ale zbývá. Slunce zapadá. Pojďme do pouště, protože tady můžu najít dalšího mutanta. Pojďme se podívat, třeba tady bude ještě nějaká vesnice, protože já ji docela potřebuji. Ten zombík by potřeboval tolik chleba. Takže hledáme nějakou pouštní lomeno stava na vesnici. Ale už se stmívá, takže já se vyspím. Tamhle pyramida. Nice. Není tady někdo? Není, kdo se tady neschovává. Tohle to vypadá taky krásně. Tak tam skočíme. Je to zničit? Dobrý. Schválně, co tady máme? Kosti, string. To se bude hodit na luk. A tady máme pozor, ale Thrust Seeker. OK, to vypadá zajímavě. Tady má. Četovný zlatý jabko. Hunting bow, plate, chest plate, protection 3. Pane bože, tady to mě všechno dejte. Jaký sedl tady ještě máme? Kosti, nice. Tady máme ocelot hood, elite power bow, emeraldy. Dobrá, tady máme.
další enchantovaný zlatý jabko. Scatter crossbow, tady mám tolik věcí. Infinity, úplně nejlepší pyramida. Tak ještě si vezmu TNTčka, vystavíme se nahoru. A panebože, tady to má 8 armor, to si dám. Boom. Oh, panebože. Kou výzbroj mám před sebou, co to je? Tady to má 3 armor, ok, to si dáme. Ježišmarja, teď mám hodně drsně. Tak a tady máme tady ten thrustík, to má 9 attack damage. A je to rychlejší než to kladivo, takže to možná budu používat. Tyvok, to vypadá teď úplně šíleně, ale. Já si asi nechám look, protože využiju to infinity. A ten protection 3 si ještě na něco dám. To zní jako dobrý nápad. A ty dvě enchantovaný zlatý jabka, panebože. A tamhle vesnice, nice. Ještě je to úplně perfektní, tady to miluju. Nice, tady si vezmu balíky sena s dovolením. Tak nice, oh, ježiš, to bude chleba. Boom, skoro 2 staky. Výborně. A tady kovárna. Perfektní, tak se podívat, co tady máme. Od kde tady může být kovadlina? What the fuck? OK. Dobrá. A nebo si čeho to využiju? Takže tady na to dáme infinity. Krása. A tady na to asi bych dal protection. O, já nemám levely na to. Škoda. Zkusím najít ještě nějakou jeskyni. A natěžíme nějaký uhlí, ať máme dost levelů. Tady je uhlí. Nice. Už máme 3 levely, výborně, takže můžeme jít už pryč odsaď. O, tamhle další mutant, spider pig, a sakra, to je prase a pavouk v jednom, ale ne, já potřebuji můj štít, do prčic, pojď sem, jo vajs, chcípni. Ok, to bylo jednoduchý. To byl docela slabý mutant, wow. Hodíme si sem protection 3, nice. Já jsem zjistil, že tady to kladivo, s ním můžu hitnout, udělat to stejně a tak jako ten zombík. O, a takže budu používat tady to, to je mnohem lepší. Tak dobrý, takže už máme 2 mutanty zabitý, máme hodně dobrý věci, takže teďka se ještě půjdeme do pouště, protože tady ještě může být jeden mutant. O, tamhle vesnice, výborně. O, oh, what the fuck, on je tady, mutant Enderman. Ok, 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 on mě neví, on mě nebude útočit, dokud nejde zautočím, ok. Tak mám pořádný hit ze začátku, boom. Yo, Ace, ty vogo, on má 4 ruce a je brutálně vysoký. Ok, jo, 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 ale ne. Ty vogo, on vzal blok do vody, nemůže. Ne, on může do vody, on jak to, že může ve vodě plavat, Enderman. To nedává smysl, on se teleportoval. Yo, what the fuck, what the fuck. Co tohle je, co to bylo? Boom, teď dostal. Boom. Jo, dávám takhle. Ty vogo, on dává damage, on dává velký damage. Trefa. Ok, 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 musím zdrhat. Já mám tak dobrý armor, ale on stejně dává damage, že ho můžu hitovat lukem. On drží 4 bloky, on je na mě hodí. Yo Ace, dohýlovat se, krása, pojď sem, vedle. A zase se proměnil tady na ty fialový chcípáky, to je hrozný, s bohem. Já se potřebuji vyspat někde, ale už se stmívá. Oh, what the fuck, co to udělal? Ok, tohle není dobrý, tohle není dobrý, já si tady nastavím spam point, kdyby se něco stalo. To moje kladivo se brzo zničí, jo. Pět dohýlovat, bum, rána, už zase tady to, ale no tak. Bum, trefa, jo, Ace, on se teleportoval daleko, možná se můžu vyspat. O, zase zavinul tomu bloku, o, zase jsem se vyhnul. Nice, vyspal jsem se, uf, nebudou tady další mobové. Bum, ok, tak pořád je tady tma, i když jsem se vyspal, očividně. Bum, kde je, kde je, kde je? To je chcípák, jak to, že mě prostě vyhodí takhle nahoru. Trefa, o, what the fuck, co to dělá, co to dělá, odmizí. What? O, oh, co to je? Co to je? Co se tu děje? On chcípnul, ale co je tady to do prčic? Já chcípnu tady. No tak můžu jít pryč, prosím? Můžu jít pryč tady z toho? Díky. Tak to je třetí mutant poražen. Máme tady pár enderpearl a enderoči. Nice. Pane bože. Tak to bylo docela drsný, no to jak dobrý mám už armor, to mě dalo docela zabrat. O, oh, tamhle další pyramida, nice. Jdem tam. Ok, ještě můžu zabít 2 mutanty teďka. Nebo spíš jednoho, ten jeden je úplně finální. Ten se spawnuje, potom zabije úplně všechny. A to je zmutovaný creeper. To je můj finální boss. Další zmutovaný mobové jsou v nedru. Takže pak budeme muset jít do nedru, něco tady vylutíme tu pyramidu. Možná bylo stejně dobrý věci jako v té předchozí. Nice, máme tady. Oh, Titan's Shroud Helmet. Ok, to je hodně dobrý. Zlatý jabko, nice. Tady máme zlato. Ok, cock crossbow, cave crossbow. No, to není tak dobrý. Už mám lepší. Tady máme splendid rope. Spear tady je. Dobrý, vezmu si TNT. A jdeme ven odsaď. Tady byly trošku dobrý věci. Tady to si asi nasadím. To vypadá, že je o hodně lepší. To je jako, oh, to vypadá hodně dobře. Půjdem takhle semka na pláň, protože tady ten mob se spawnuje spíš takhle na plání. Nebo v savaně by možná i mohl být. Ale tím se nejsem jistý. Tak a možná bych se podíval do nějakých jeskyní. Tamhle vypadá, že je dobrá jeskyně. U, a tady je taková perfektní jeskyně. Já si udělám železný krumpáč. Nice, to potřebuju. Jdeme se tady podívat ještě po okolních jeskyních. Třeba tady někde bude. Slyším skeletona. To by mohl být on. Tady někde. O, tady je díra. Nice. Ne, to je jenom normální skeleton. Ne, počkej, to je on. To je zmutovaný skeleton. Pane bože, pojď sem. OK. Jo, já jsem dělal poison. What the fuck? OK, jak se k němu dostanu? Tady někde je ten vchod do jeho jeskyně, ne? Ale ne. Ok, ok, ok. Jak to, že mě střelil přes stěnu? To nedává smysl. Oh, what? Tam něco vybouchlo. Yo, Ace. Vyblokuju to. Teď to, že jsem to nevyblokoval. Yo, Ace. Zlatý jabko. Ok. Možná bude lepší, když ho nenechám vylíst z té jeskyně. Možná jeho vlastní zbraň. Look. On trefa, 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 trefa. Jo. Ale ne. On vylejzá. Yo, Ace. Ty bohu, já se musím za něco schovat. Tak to nejde. What? Hej, enchantovaný zlatý jabko. Ok, jdeme na něj, jdeme na něj. Pojď sem. Trefa. O, oh, on chcípnul.
Okej, okay, tak ten mě nedal zas tak zabrat. Dobrý, máme tady Mutant Skeleton Skull. A tady máme pár věcí z něj, co vypadlo. To jsme mohli tady odzkoušet. Okej, pane bože, on se úplně rozpad na nějaký věci, co to je? Dobrý, tak to je čtvrtý mutant, který už jsme porazili. To jsou všichni mutanti tady. Teďka je čas jít do nedru. Je mi líto vesničani, ale potřebuju vašeho Iron Golema. Pojď sem, bum. Tak nejsme, máme tři železa. Takže najdeme nějaký lávový jezero, uděláme Flint and Steel a jdem do nedru. Než tamhle je lávový jezero. Bum, tak, takhle to tady uděláme. Bum, krása. A jdeme do nedru s bohem. Pane bože, kde to jsem? Potřebuji najít Fortress. A, aha, tamhle je. Tak to bylo jednodušší, než jsem čekal. Ve Fortressu bude zmutovaný Blaze. To já už teďka můžu podezřít a taky zmutovaný Wither Skeleton. Tak na to jsem docela zvědavý. Zmutovaný Blaze je vždycky u spawneru a Wither Skeleton, to si nejsem úplně jistý, ten tady někde bude asi chodit. Bude tady nějaký dobrý loot? Možná. What the fuck? Combat Striker, co je tady to? Updraft Tome? OK. Vypadá docela podezřele. Tak potřebuji najít spawner. Tady čestka. Claymore. OK, to si vezmu. Quiver. What the fuck? Tamhle normální Wither Skeleton, ok. A tamhle spawner, ok, tam bude zmutovaný Blaze. Pane bože, to je on. Ok, to vypadá úplně šíleně, to je nějaký tornádo tady. What the fuck? What the fuck? Co to bylo? To vybouchlo. Yo, Waze. Yo, Waze. On mě dává docela zabrat, ale. A střílí firebally. A je můžu vrátit zpátky. Ha? S bohem? Okay, najím se. Dožijeme si hodně životů. Bum. Ty vogo, on jde na mě. What the fuck? Co to bylo? Ok, já musím zdrhat. To se mě vůbec nelíbí, já se k němu nerad přibližuju. Je ten cípa, tamhle už vidím, partikle. Trefa? Zabil jsem ho možná? Ne? What the fuck? Co se tu děje? On vybouchnul. Ok, porazil jsem ho. Nice. Co to z něj vypadlo? Mutant Blaze Core. Pane bože. Ok, tady z něj vypadlo tolik různých tady těch věcí. To jsou Blaze Rody. Co to je? Co chcípáka? Cípni. To je možná kamarád. Co je tady ta věc? Ok, teďka jdeme ještě hledat zmutovaného Wither Skeletona. Ten bude někde v těch chodbách, kde jsme byli předtím. A jo, on se ke mně teleportuje, tady ta věc. Co děláš? Ale hej. Útoč na ně. On střílí firebally. On strefil mě, ale hej, když to chcí pak. Dobrý, to je jako můj mini Blaze pomocník, to se mě líbí. No, ale kde je ten Wither Skeleton? O, dva diamanty, Master's Bow, to zní dobře, ale já mám tady na tom Infinity, že to se jen tak vzdát nemůžu. Další diamanty, Soul Sight, já nevím, co si mám brát, vypadá líp než tady to. Tak, ale kde je ten Wither Skeleton? Koukneme se trošku zvenku, ty by někde mohl být. O, pane bože, tamhle je zmutovaný Hoglin, to vypadá úplně šíleně, co to je? Ježiši, to je ten nejsilnější mob, který jsem zatím viděl. Tak ho jdem sejmout. Trefa? On spí? Ale ne, už se naštval asi. What the fuck? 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 Enchantovaný zlatý jabko. Ale ne, on dělal takovej damage. A sakra, on hoří ale. Jako pojď sem. Yo, Waze. Yo, Waze. Ty vogo, já jsem málem chcípnul v takovýmhle armoru. Trefa? Tak já zdrhám od něj dál. Trefa? Trefa? Ten malej blaze mu dává. Co to je? O, ty vogo, on taky mlátí do za mě, jako ten masivní zombík. Co to dělá do prčic, ale? Waze, to jsem stihnul vyblokovat, on chcípnul, yes! Dobrý, tak to je další. Chcípák mrtvej. Dvanou z něj Hoglin Tusk. Vůbec nevím, co tady ty věci ale dělají. S tím nemůže nic udělat. Pane bože, já jsem málem chcípnul, ok, musím být opatrný. A používat štít. Teďka si jdeme ale už pro toho Wither Skeletona. Ok, tady to končí, ty vogo. O, tady je, to je on, pane bože, já jsem vůbec neslyšel. Jo, Waze, ty vogo. Jo, Waze, jo. On na mě skáče. Jo, Waze. Hitni ho. Dobrý. Trefa. Můj štít, můj štít. Já jsem mrtvej. Ne! Ok, musíme se dostat zpátky. Pro moje věci. Pane bože. No ne, piglini, teďka ne. Můj malý Blaze je pořád se mnou. Díky bohu. Ale kde to bylo, já vůbec nevím. Snad nic neskořelo. Tamhle to je. Já tam ten vydrskl o tom pořád, on se možná despawnul. Je tady? Není tady dobrý, despawnul se. Dobrý, nejdem jinýho, ale. Já jsem rád, že si v klidu pozbírá moje věci. A všechno bude dobrý. Tvoj, můj armor se brutálně ničí. Tak, kde jsou moje enderperly? Tady jsou. Nice, to potřebuju docela. Tak jo, no tak ten byl hrozně drsnej. No, ale musíme ho porazit, jinak tady to nedohrajem. To je předposlední mutant, který nám zbývá. Pak už jenom poslední. Na toho se ale pak musím vrátit zpátky do Overworldu. Tady slyším vidra. Je tady, pane bože. OK, on tady neprojde ale dolů. Výborně, jsme na něj dobrou pozici. Já si nebudu riskovat, je ten nebezpečný. Budu boost pomalu jenom takhle, nic nezmůže proti mě. Jo, Waze, mě dává takovej damage ale. OK, k němu se nebudu přibližovat, tady to vezmeme všechno lukem. Tak ještě hořím, jenže mi dává vidr efekt, ale ještě musím hořet. Trefa, trefa, OK, musím se dohýlovat. Kde jsem chcípák? Trefa, trefa. Trefa, o, já po něm. Ježišmarja, díky bohu. O, já jsem dostal jeho meč, Wither Claymore. Aha, wow. Moje boty už jsou skoro zničený. Počkat, něco odzkoušíme, hele, uděláme si crafting table. A já jsem zjistil, že já můžu udělat tady to, tady to a tady to. A udělám si Wither Skeleton boty. Ok, ještě můžu udělat tady to, tady to a tady to. Můžu udělat Wither Skeleton leggings. Wow, výborně. Tak teďka už jsme teda doplnili armor, už se nám nezničí. A můžu jít zabít toho posledního mutanta, zmutovaného creepera. Tak jo, musím zpátky k portálu, to je několik tury. Tvoje moje kladivo se zničí, ale za chvíli.
No tak se budeme použít jenom zbraň, nevadí, vyspíme se. A vrátíme se na spawn a tam by se měl spawnout poslední mutant, zmutovaný creeper, ten nejsilnější ze všech. Já už ani nemám štít, ty vogo. Teďka jsem docela v zoufalý situaci. Bum, štít. A kladivo je mrtvý. Už tady ten claymore. Dejte má 12 attack damage, ale má hodně pomalý attack speed, což snad přežiju. A jdeme si teďka na spawn pro toho creepera. Jakož tam budem, tam vidím tu vesnici, výborně. Už jsme blízko, ty vogu, už to bude dohraný. Myslím, že výzbroj naše úplně neuvěřitelná, takže creeper, i když měl být úplně nejsilnější, tak snad nemá šanci. Vrátíme se tam, kde to všechno začalo. Kde mě pronásledoval ten obří zombík. Poslední mutant. Tamhle je, ok, opatrně, já půjdu na něj z dálky. A se creeperu bojím. Ponebože, vedle, trefa, on si mě nevšim. Ale ne, on na mě vyslal nějaký creeper, malý creepery. Ale ne, otf, cípně, co to dělá? On se dohýloval? Ale ne, cípně, cípně, cípně. Ty vogo, štít držet a zdrhat. Už teďka mě deaktivoval štít. On se hýluje. Co to dělá? On se prostě dohýloval nebo něco udělal. OK, dobrý, tomu jsem utek. On tady prostě skáče, jak šílenec. Jak mám přerušit tady to hýlování? Já se musím najíst chleba s dovolením. Dobrý, to vyblokuju, krása. What the fuck? Ale ne, mě přitahuje, co to bylo? Oh, on chcípnul. Oh, what the fuck? Co to je? Co mi to právě dal? Jo to mám na hlavě, hej, co to je? Mám na hlavě creeper vejce. Okej, okay, no ale porazili jsme ho, už je mrtvej, že tady to je všech 8 mutantů poražených. Dejte like a naschválnou.